Do 15. prosince ještě můžete hlasovat v projektu Společně pro Klášterec. Letos můžete hlasovat z 9 projektů. Využít můžete vždy 3 kladné a 1 záporný hlas. Pan Aleš Holeček by chtěl vybudovat nový chodník či nášlapy za kulturním domem. Libuše Chamulová by ráda na dopravním hřišti chtěla hřiště pro nejmenší, takové bublinovo-boulové hřiště. Barbora Bytomská navrhuje rozšířit dětské hřiště v Pražské ulici, a to například o tunel, kolotoč, se sedáky, řetězovou lávku a jiné. Simona Šantorová by si přála opravit autobusovou zastávku v Rašovicích, do které prší a je v nevyhovujícím stavu. Aki Sali obdržel mnoho podnětů ze strany kláštereckých maminek, které navrhují v Královéhradeckém parku dětské hřiště pro nejmenší děti od 2 let. Pavel Brejška by rád rozšířil dětské hřiště v Klášterecké jeseni Olanovku, sestavu hasičárnu a pružinové houpadlo. František Havlíček by též rozšířil hřiště, ale to v areálu fotbalového hřiště v Rašovicích, a to Olanovku, tunel a houpačku. Jan Šmejc navrhuje slunečnou galerii na náměstíčku Panoram z důvodu oživení a sklidnění odpočinkové zóny. A posledním je vytvoření dětské hřiště a odpočinkové zóny pro seniory v ulici Boženy Němcové, a navrhovatelem je Zbyněk Zloch.